Pane trenére, jak jako trenér toho světového výběru legend hodnotíte zápas s tím ruským? No, je vidět, že ten ruský tým má víc natrénováno, ale my jsme rádi, že jsme se toho mohli zúčastnit a nakonec ten výsledek je pro nás přijatelný a pro mě jako začínajícího trenéra stát tam s panem Kinenem a Kurtem Markem, tak to je čest. Jak se vám líbí vůbec celkově ten projekt světové ligy legend? Velmi. A my jako Česká republika i dost podporujeme ty ruský kolegy, že jo, aby liga byla lepší a silnější, protože ten projekt se nám zdá, že je skvělej a i Kanaďani nebo Američani se jim to líbí, tak věřím, že jako se teďka přidají další země, takže by se ten další rok přidali taky. Nám všem se zdá, že ten projekt je skvělej, protože ty starý oldtimers se rádi setkávají. Jak je to pocit setkávat se při takových událostech se jmény jako je Fetisov nebo Larionov, se kterými jste vlastně dříve bojoval třeba na mistrovství světa? Skvělej, a i když hrajeme tu Vodaky League, tak každý chce vyhrát. Jo? Tohle je přátelský zápas, to je něco jiného, ale my jsme tady hráli, že jo, semifinále se Švédskem nebo kvalifikaci v Jihlavě se Slovenskem, tak hrajeme na 100% a každá země se chce dostat mezi ty tři. A my, když jsme ve finále prohráli, že jo, s tím skvělým ruským týmem, tak pro nás to druhé místo je velký úspěch. Teď, když přejdu k tomu mistrovství světa, které tady probíhá, co říkáte na to představení českého týmu? Mně se zdálo velmi dobrý v tom čtvrtfinálovém zápase. To se prostě stane, že jo, 1-1, prohrajete na penalty, kluci bojovali, možná třeba neměli nejlepší den, ale během té sezóny nebo těch 14 dnů se to stane, že jo, a Spojené státy mají hráče z NHL, jsou silný, ne, tak si myslím, že tím, že tam bylo tolik nováčků, takže to je do budoucnosti jako dobrý počinek, že je na čem stavět.